lidi, doopravdy dávám vinu i sám sobě, že jsem neuměl mluvit asi dost přesvědčivě a přesto mě starý žáci, který potkávám, dneska už to jsou pomalu 50letý chlapy, tak mě zdraví a děkují mi, co jsem mi naučil. Tady jsem zklamal. Celou dobu jsem mluvil, kam se řítíme, že tohle není a demokracie, to slovo, já bych to dal do sprostých slov. Já bych byl rád, aby se tady dopravdy prosadil ne demokracie, ale slušnost, tolerance, respekt. To všechno bylo odsunutý a bylo to jako pohrdání vlastní osobou. Ne, ne. Dokud lidi nezačnou chápat a nezačnou vnímat, že nejsou to jenom já, k čemu je tenhle systém žene a škodí, ale jsme to my, protože sám člověk nedokáže nic, ani nepostaví barák sám. Vždycky k tomu potřebuje další ruce, další hlavy. Přestaňte být sobecký, myslet na sebe. A když už chcete myslet jenom na sebe, tak si uvědomte, jak zabijíme, nebo já už ne, už mám velké děti, ale ty moje děti mají malé děti. Jak pomalu trávíme vlastní nové generace. Jaké sračky jim dáváme jíst. Volám po vrácení se k československým potravinářským normám, k normálnímu klasickému vzdělání, celoplošnému vzdělání, aby se neučilo na každé škole jinak. A lidi a žáci měli problémy pak se vlastně uplatnit. Ono je hezký jim říkat, není potřeba se učit, hlavně když si to budete vědět, kde si to najdete. Ne lidi, ne. Dokud nebudete mít sami své vlastní vědomosti a nebudete se v nich umět orientovat, pak jste strašně snadno zneužitelní. A ten stát si s váma bude hrát tak, jako si hraje dneska s vámi. Já jim to zatím nedovoluju na své osobě a na svých přátelích, které znám, které mám v srdci. Ale hodně lidí chce žít pohodlným životem, o nic se nestarat. Že je to zatím nezajímá. Že je to netrápí. Mají ještě zatím plný kočíky žrádla, i když sraček, s odpuštěním, promiňte mi ty sprostý výrazy. Ale kdy pochopíte, že tohle není pro život, to je pro prospěch pár jedinců, kooperátů. To není pro národ, pro občany, ale pro vlastní prospěch pár jednotlivců. A já si přeju, aby, když už ne já, tak aspoň moji vnuci, moji lidi, který mám v srdíčku, na kterých mi záleží, prožili to, co jsem prožil já. Normální rodinu v lásce. V péči o jeden o druhého. Mít o něj starost, strach, bát se. Lidi, svět je úplně o něčem jiným než o penězích, i když jsou dneska posraný době právě nutný k tomu přežití. Ale přežití za jakou cenu? Že ty hřbety budeme ohejbat a doopravdy budeme žrát za chvíli držkou mrejt v hlíně. Kde je naše důstojnost? Kde je pud sebezáchovy? Národe, prosím tě, probuď se. Probuď se, dokud je čas. Nedělejte už žádné demonstrace, pochody. Je hezký někoho uctít, ale nejlíp uctíme všechny ty, kteří už tady nejsou, anebo který mají život před sebou tím, že jim dáme právě právo na normální slušný život.
Mějte se moc hezky, já jsem dneska nějaký dopravy na sračku, všechno to na mě nějak padá, každý rok mi odešel někdo a teď ještě v tomhle skurveným, promiňte mi, tom čase, měl by to být sváteční čas, ale kolika tisícům lidem se tento čas změní v tragédii. A nepřipuste, aby se tato tragédie dostala i k vašim srdcím, k vašim rodinám. Nevím, proč to vnímám za vás, za všechny, ale já cítím úplně něco jiného než většina národa. Já opravdu cítím, že jsme ve sračkách ne po kotníky, ne po kolena, ale po krk, že se v nich začínáme topit a lidem to nevadí. Narovnejme se. Jsme hrdí a máme být proč hrdí na svoje tradice, historie. Mladým to dneska, nebo některým mladým už to dneska nic neříká. Já věřím, že i tato událost jim otevře oči a budou chtít vědět trošku víc, jak jsme vyrůstali my. Proč se tohle nedělo, to, co se je dneska, proč se nedělo za mého života, za mého mládí. Proč já mám takové vzdělání a znalosti, které dneska nedosahují většina studentů. Opatrujte se, mějte se hezky. Snad jsem nemluvil moc dlouho, ale mluvil jsem ze srdce, tak jak to cítím. A je mi líto všech, kterých to do dneška nepochopili. Hezkou dobrou noc, opatrujte se. Mám vás moc rád. Ty, kteří pochopili, v jakých sračkách jsme, a tu prdel konečně brzy zvednou. A nebude to dlouho trvat. Mě už ty nervy doopravdy mám na pochodu. A nevím, jak dlouho nebo kolik dní mám já. To neví nikdo z nás. Renatka odešla v necelých 44 letech, mamka ve 52, bráška v nedozitých 67 letech, taťka v loni v krásných 90,5 letech. Ale já nejsem nesmrtelný. A chtěl bych nežít ze vzpomínek. A ty jsou krásný. Já bych chtěl žít v tom krásném ještě teď. Hezkou dobrou noc, opatrujte se, mám vás moc rád.